Ahoj lidi, vítám vás v 17. misi mého let's play na hru Combat Wings Battle of Britain, takže jdeme na to. 17. mise Battle of Britain, to znamená, že budeme bojovat nad Británií, teda už to jako z nás bude tejba. Tak 60 SBS, 57, to by se mi mělo uzamknout na 30, ale to už nebudíš. Líp. Tak a tady jdeme na to, uděláme otočku znovu. No. Zase je to podobná mise jak ty ostatní, prostě zabít nepřátelské letouny. A už se to seklo, takže budou nepřátelé, ano, jak jsem si myslel, tak to je. Už mám poškozené trochu křídlo, protože jsem šmiknul o nějakého kamaše z křídla. Tak a teď tedy můžu zaútočit na tyto stroje, které jsou ale dosti výdržné, takže budeme muset zrychlit. Jsou přímo za mnou. Tam jsou, ano. To bude rychle, to bude taková rychlovka, tohle mi se asi, teda aspoň myslím. Tak, jestli je tu vykylíme. Pěkné, pěkné, už máme všechny zabity. Jo, zabil jsem ho. No ale ještě jako to není všech. Pojď za mnou, já ti pomůžu přistát. Přistát v pekle. Ještě dva Messerschmitty. To by mělo být úplně v pohodě, super. Perfektní. Přiletěli další, ano, posily. Super. A ještě poslední, pojď, pojď, kde jsi ty? Typku. Ano, letíš si tam. Tak. Tohle je Battle of Britain. Takže tu nepřežiješ, to je bitva za Británii, ne za Němce. Ano, další posily dorazily. Pojďme, pojďte posily. Připravím si na vás raketky, které v průběhu hry stejně nevyužijí. Super. Teď mám krásně na ně výhled. Naboural jsem, ale tu je další nepřítel. Jo. Ne, už jsou všichni hlavní, ne, tolik bombardérů. No, tak aspoň, že nejsou moc pohybliví a letí jedním směrem. Ty. No, už jsem myslel, že do nich nabourám. To by nebylo dobrý. To by bylo špatný. Hodně špatný. Tak, perfektní a ještě pár. Tady je ještě jeden Heinkel. Tak, pěkně. Super, ale teď ještě Messerschmitty tolik. Ještě už srandu. No dobře, tak budíš Messerschmitty. Budou sestřeleny, samozřejmě jako. Jak jinak, že? Super. Pojď tam jeden vzadu někde, asi už odlítá, se chce vzdát. Já se střelí v kamo. Tu někde bokem letíš. Jsi neviditelný nebo co? Dobře. Dobře, jsme pár stop nad mrkama.
odletěl. O, 5 minut točím, vidíte, ty mise už jsou fakt dlouhé. Delší než předtím, ne dlouhé, 5 minut. Na natáčení to zcela jak teď. A ještě když si vem, kolik mi jich zbývá sestřelit. No, ten už je skoro sestřelený. Ano. Tak, super. Ježišmarja, to je tu roztroušené úplně. My si chci mít z krku. Dalším se bude boss, ano, i v leteckých hrách jsou bossové. Ale ten boss bude velmi, no, uvidíte, já si teď nespomínám přesně, myslím, že to je loď. Ježíš, zase tak daleko. No. Vyhoříš, co? Jsem ti měl pomoct přistát. Nebo v opačném významu zemřít. Ano, poslední pár nadějí německých. A už žádná naděje. Žádná německá naděje, která by mohla ovládnout Anglii, která Londýn. Super, Göring gonna be furious. Sice nevím, co to znamená, ale že Göring furious, to je, já nevím. To znamená maximálně je zlovka, furious je eset. Super, za 7 minut mi se hotová. Dáme save teda. Save. To je ten boss. Tak, a to by bylo pro tuto misi vše a v příští misi čau.